Andrej Babiš, podnikatel, který se svým holdingem Agrofert spravuje rozsáhlý komplex aktivit potravinářské, zemědělské a chemické výroby. Tyto podnikatelské aktivity mu vynesly v současné době druhé místo v žebříčku nejbohatších podnikatelů v naší zemi. V roce 2011 se již nedokázal dívat zpovzdálí na to, jakým způsobem je veden náš stát a naše hospodářství, a stal se aktivním kritikem našich politiků. Jeho kritika způsobila, že se vytvořil spoustu protivníků a nepřátel mezi politiky, ale také média se Babišovi raději vyhýbala a dodnes nemají zájem Babiše zvát k mediální diskuzi. On se ale nevzdal a natruc všem politikům založil hnutí občanů ANO 2011 jako akci nespokojených občanů. Právě toto hnutí je v současné době značně výrazným hráčem ve stávající předvolební kampani. Vždyť 11% hlasů voličů na základě stávajících průzkumů je velice úspěšný výsledek, který napovídá, že kandidáti hnutí usednou také do sněmovních lavic. Andrej Babiš by si to přál, protože chce aktivně měnit nešvary v této společnosti. Informované. Ale dobrý. Právě Česká televize rozhodla, že ta poslední debata 26. října, že tam budou jenom parlamentní strany. Proto v těchto dnech aktivně objíždí všechna krajská a velká města a diskutuje s občany, s podnikateli, ale zajímá se také o sociální problémy spoluobčanů, dětí i seniorů. Mimo jiné 17. září navštívil rehabilitační centrum pro postižené děti Arpida v Českých Budějovicích a zavítal také do domova seniorů na budějovickém sídlišti Máji. Pozorně naslouchal výkladu zástupců těchto organizací, vyptával se zejména na ekonomické možnosti takových zařízení, na problémy, které je trápí. Není náhodou, že ho zajímaly tyto podrobnosti. On sám velice často přispívá svými osobními prostředky na celou řadu projektů, které pomáhají zmírňovat sociální problémy dětí, seniorů, postižených občanů. Bohatě sponzoruje celou řadu i dalších aktivit. Často říká, že není třeba kecat, ale je třeba makat. To vštěpuje i svým spolupracovníkům a na tom je také založena podstata jím vytvořeného hnutí ANO 2011, které si dalo do předvolebního vínku dvě slova. Bude líp. Andrej Babiš v tato dvě slůvka věří a je ochoten proto udělat maximum. Držme mu proto palce.